Co bereš? Já beru asi Vestu. Deagla. Já jsem profík. Kámo, já dostanu headshot na... Ty pí. Jako mně přijde, že hrajeme bez šance, jako. No hrajeme. Okay, maybe buy smoke? Tyve, maybe by flashbang. Jenom jsem extrémně malinko vykouk a Boris instantně vydal, prostě instantně se trefil, no. Jednička. Já zase, já seru na tu hru, ty vole. No jo, ale... Běž, kruže. Ale pojď za mnou, hned pojď za mnou, hned. Dobrý, čistý? Není, ale dám. Pojď do něj, yes! První kill, jo! No ty, prostě, já nevím. Viděl jsi to? Neviděl. To prdele. Ty hlavičko. Kde je ta moje hlavička? It's A. Go away. Go short. Ideálně. Ideály. Jak bys to řekl? Ideály. Ideál. Go short ideály, man. Já chci mít ten návod dopaminu za ten kill. Kurva se bojím. Kámo, připravte se do řady a budeme tady střílet všechny. Myslím, že se dostřelil. Je napravo, když tak můžu tam. Kámo, a já nedám ani se skupem tohle, ty vole. Ale to jsem mohl dát ten drain skup, to nebylo tak těžký. Ty prostě k tobě doběh úplně, ty vole, na půl metru, ty vole. A úplně tě tam dobil, ty vole. Ale ten první byl docela dobrý. Ten jeden další jsem mohl... Dva flashy na longu, tu flash long. Bí! Jo, on je tady jeden, no, aha. Já si vezmu třeba... Eminku. Já beru Biko, prostě seru. Seru systém. Sereš, jo. Prostě seru. Tak dobrou chuť. Teda co? Tak jo. Ten je můj! Ne. Pěkně. No a je můj, vole. Pěkně. Ty jsi bůh. Ty jsi normálně bůh. Kámo, na toho jsem se tam vyčkával, ty celou tu minutu. No čo moja hladná si? Vieš čo, v pohode, ja si navarím doma. Čo si navaríš doma? A ty si spadla kružky? Jo, to jsem tě posílal. Nebudeš doma, vieš, koľko to stojí? Keď si so mnou, tak budeš jesť teplú stravu z McDriveu. Teraz je pekne syrová sezóna a nebavím sa s tým. Kam jdete? Bí. Neutíkejte mi. Já tady nechci být sám. Tady zabijou. To mučí. Hlavní podpora psychická. Plant. Kámo, zavřel. Ne! Short? Já nevím. Jo, je to. Já preferuju jenom. Je. Je to. Kámo, triple, vole. Ty výširko skurvená, pojď sem. Kámo, kdo mi minul vyžal 2 kg minulém kole, no? Nevím, jestli to nebylo, ale to je jedno. Tak jo. Ale prostě mě někdo vyžral, vole, musím mít 3 kg. A nemám je, vole. No, Teď už mám. hlavně, že máš ty vole... mozku činku, šašku. Mě to jde, ty vole. Píči. Teď někdo oslep, ty vole. Kámo, ale já se asi poču. Tady dej přestávku, řekni, ať dělají přestávku. Please pause to toilet. I very must. Pojď. Please pause to toilet. Počkej, já to dám. Kurva. Kde to je? No. Tady. Please.
Ne, já to mám moc pocit, do prdele. Plant. Plantí tu bombu, šošku. Jako, jo, já mám, aha, ty vole, protože on je tam, on je jinde, já myslím, že on dřív byla jakoby v tom sloupci a teď je jakoby oddělen. Long last. Hezky. Kámo, já jsem puch. Turbomošt. Ty jsi turbomošt. Vidíš, jeden down. Druhý down. Nice. To zvládnu, nebo? Možná teda. To tunel. No jo. Vypadá na oba dva, to. Ne. S obou stran. Hezky. Kámo, pojď. Ty vole, dobře. Pěkně, pěkně, pěkně. Pojď ještě. Flashu long. Yes, flashu. Do biči, zde se flashnul, vole.